ztracenej. Věříme si, my na to máme. Soupeř dobře to ví a je zmatenej. Bojujeme, bojujeme, vyhrajeme, vyhrajeme. Bojujeme, bojujeme, vyhrajeme, dneska vyhrajeme. Tak si to přiznej. Tome, pojď tady přibrat, posuň se to. Já vím, že to je ten loket.
Guarda o cabelo, volta. Olha, eu tô olhando pra ti, a gente tá esperando geral. Oi, Mac, olha esse caminho que a gente fez. A gente tá aqui, velho. Eu quero entrar, tinha que ir para trás. Eu tinha vidět, že tomu to kůže to máš ven dneska. A to samé, ale jde to ze zálohy i z obratu. Tam jenom opravdu... Chlapi, tam jenom opravdu bacha v zadku, jo, jednou už vyhráváme 2-0, tak ať tam nedostaneme nějakého šumodlu. Dáme si děláte v klidu, že? Ať to neotočíš, to je to, to je to, mora. To je na 5C a to skončilo, ať já dobrý, vole, prázdnička, vole, říkám, ty vole, máš vole, vše chlapi. No, když jste mi dostal osu, tak mi to nesrává. No, go! Nevadí, dobře! Žebrákama.